Já vás zdravím u nového videa u prvního dílu ze hry Goat Simulator. Teď tady vidíte takovou kozu a já si pro něco a mám míčko, ne, šílený. Půjdu sem a jsem tady. Nejsem satanská, jsem Petra Oza. Ale teď jsem satanská koza. Počkej. Teď víte, že mám takovouhle černou lepku na hlavě. Myslím, že ji přirostly poprvé kozy. Kozy rohy. Neexistuje. Tahle hra je tak velká hovadina. Chodíte s kozou po městě, nikoho to nezajímá. Tohle udělá s debilníma demonstrantama. Tady dva ležej. Tohle udělá s autem. Tady míček. Tohle udělá s party. A tohle s ní udělá takovýhle. Asi nám. No já si tady. Jestli to smete. Tohle je strašně brutálně velikánská hovadina. Počkej, co tady je? Koza! Chci se ještě ten úplně. No, čaj, jdeme scénu s Indiana Jonese. Jsem nedskákala. Nejsem Petr Oza, jsem satanská koza! Počkej, víte. Fakt ty panikozy. Já jsem to hrál, že mi to ještě ukazovalo FSK. Skoro. On levitej. Ne. Konečně. Tady minutu. Jako natočíme 3 minuty a vidíte mi skoro? Už měl těch 100 000 jsem už měl. Hele. Jestli si myslíte, to se cheatuje, to je fuj, cheating. Ne. Já cheatovat neumím. To neměla ani moje kámoška, dokud to její brácha nenaučil. Udělal to jednou. What? Já mám asi vypnout Wi-Fi. Jsem taky debil. Tohle se zkoušelo na mamin a tady je konec mapy. Já jsem na silnici. A kouknu se sem. Sem. Tam je tady je konec mapy. Tady to má asi půl kiláku. Přibližně. A tady buď modrý auto, nebo takovýhle trak, který teďka tam bude.
kde bývá taková zlatá koza. Koza. Jestli se divíte, proč jsem tady, tak já už zhlídl video od Hogia, jak to natáčel. Já už nebyl. Ale byl jsem někam spadl chlápek. Tady jsem nafasoval úplně miliony. Mají skore. A tohle je oproti tomu malinko. Já zajednou měl asi... No a vidíte, už to nemám. Cenou 3000, 32x 1000 něco. Prostě vidíte, co dokáže dala demonika. A vidíte, a teď už mám nějaký miliardy. Strašně moc. Jak vypadá to? Počkej, to chci vidět grafiku na tom mobilu. To je debilní grafika. To je debilní grafika? Pak to budeme muset koukat. Tady, co jsem viděl z videa, má dobrou paměť, tak tady někde poblíž má být jetpack. Wow! Wow! Fakt, to si tohle byl hezký bok. Tady to taky nakilím dost. Když mám z tohohle víc, ne, víc než 1000, no, ještě se co dostat. Někam vezu s tímhle. Vlastně já vím, jak udělat jako kdyby end the game. Udělat, že musíte buď respawn, nebo restart. Ok, escape, když dám escape. Jo. Tak tady je respawn a restart. Respawn je místo, kde se spawneme, což je u ty věže, a resume každá hra. Jdeme zpátky a normálně hrajeme. Chci vědět, co je v tom. No bych na tohle nemůžu vylíst, nevím proč. Ne, nemůžu. Ale bych chtěl najít ten jetpack. Nevím, že tady někde musí být blbý jetpack. Vím, že to je někde tady. No, jak to bylo v tom Raiderovi, si teďka vzpomínám, když natáčel ještě gamer, s tlačením vypáčíš dveře a on tam vypáčil nějaký kola. To tam bylo nebudu dělat žádný flapy kenži. To je debilné. Wow. Zádek. Ne, nebudu chylej. Wow! No, tam nejdu. To se jdu. Nevoltáš prostě! Ti, co umí dobře anglicky, tak to... Tak to je nějaký... Tak to je prostě slova. Nechce se mi to říkat. To slova. Vím to česky. Co to je? No, to je nějaká debilná pumpa. Že někdo poblíž tam ti budovy to je. No, tak jdem to mrknout z vrchu. Je to makalo. Wow! Vidíte to lavu? Říkej, já to dám takhle. Vidíte to lavu? Už by byla dávno mrtvá. Že by zlomil vás. Zkusím skočit tam.
nechápu, kde bere ty míčky. Tam není ani jeden. Wow. A půjdeme úplně nahoru. Co se může stát? Stejně jediná pak varianta je, že skočíte. Tady skočíte z tohohle, což tady nic není. Nic a nikdo. Bude tady jako nic jako žádná věc a nikdo jako žádný debil. A tady je nějaký klipa. Hej Stando, já tě zabiju, jo? Uděláme to lépe. A protože skočil sám, já se ani nedotk. Asi až vozí. Počkej, ty to chceš skočit? Hlavně, že něco střelí míčky, kde není přitom ani jeden. Lol. Tohle ne... To... Peč. Počkej, co to je? Ne, tady to je buk. To je akorát buk. Buk. To je akorát kniha. Co je? To je... Počkej, co v tom je? Koukneme ze zadu. Ze zádu. Tak se zavřený. Počkejte, chci to udělat? Odsud? Satanská koza! Nejsem Petrozaurus, jsem satanská koza! Sakra, ne. Neříkej mi Petroza, když jsem satanská koza! Woo! Už tady mám taky. Už tady. Dobrý, už mám to. Jo, mě záda. Koukneme se, jak dlouho natáčíme. A natáčíme tak dlouho, že já se s vámi loučím. Kozička se s vámi loučí. A šus.